Takže já vám představím pár svých projektů. První vidíme asi věc, která vznikla před 11 lety, v roce 2005. Vlastně šlo o takové jednodušší doplnění prostoru, který vypadá spíš někde v přírodě, ale je to vlastně u onkologické léčebny v Brně, kde jsem chodil venčit psa. Tady toto je další z cyklu smrtky. Kostěná houba inspirovaná mochomůrkou hliznatou, kde je vlastně dvojnásobná smrtelnost, nevím, smrtelně smrtelná mochomůrka hliznata, ale ještě vlastně teda je to taková pamita, vlastně zlomená, asi už to má za sebou. Jo. Potom dál tady, tohle to bylo k seriálu Na houby od Pavla Jiráska, 13-dílný seriál ČT Brno, tak tam jsem dělal takovouhle perlu pro Arnošta Goldflama, která měla asi 8 kg a provází vlastně s ní teda celých všech těch 13 dílů. Tady, na základě tady těch hub jsem měl potom další takovouhle ze dřeva, to má 3,20 m na sochařském sympóziu. Tohle je v Brně u zastávky ZOO instalovaný, vlastně taková skupizovaná organika, vlastně podle toho, jak se štípou ty kosti, které jsem nacházel vlastně v lesích u těch předchozích hub, tak toto je další, tam má asi přes 6 metrů, je to v Dačicích řezaný na, a je to věnováno Ivanu Magoru Jirousovi, vlastně symbolizuje to jak jeho křehkost, tak zároveň jeho robustnost, jako jeho osobnosti, když jsem se tam s ním setkával v hostinci Podvěží. Další, vlastně jsem se snažil využívat materiálu polyuretanové pěny, která vlastně se chová podobně jako bujení houby, a potom jsem vlastně na půl roku umístil takovýhle objekt do volné přírody, vlastně povětrnostní podmínky ho změnily tady tímto způsobem po půl roce. Část této instalace vlastní OGV v Jihlavě. Takže to jako po půl roku vlastně krásně, jak se ta polyuretanová pěna chová podobně vlastně jako příroda. Jo, a bylo to instalované v ekologické zahradě Brně. Toto je stromek z šedé litiny, vlastně hyperrealisticky udělaný, zasazený v aleji zdravých stromků. A vlastně mělo to být taková vzpomínka na to, když ta alej byla vysazená. Jenže bohužel mě tam jeden člověk nebo bohudík dal tady tento vzkaz, že ze mě nikdy umělec nebude a že jsem zakomplexovaný chudák. A já jsem si s ním potom mailoval, takže je to vtipný, ale skončilo to smutně, protože díky tady té cedulce lidi stromek rozlámali a omírával do roviny jako ze žhářstvím a ze sprayerama. No, je to člověk, docent, doktorát. No. Tady toto je další věc na podobném principu ze zahrádky Jiřího Jinka Kocmana, kde jsem objevil takovouto krásnou pilku. Tu pilku jsem posléze převedl do tvárné litiny na galerijní objekt, takže vlastně zajímá mě taková tady ta grotesknost a ta podobnost těch materiálů, no, tak to ještě, já s tou šedou litinou mám slevárenskou průmyslovku, takže já jako s ním hodně jako pracuju. Vlastně. Jo, tak to nacházíme se v bramborářském kraji, tady na Vysočině. Já jsem vytvořil takovouhle bramboru ze žuly a z křemene. Ty kličky jsou ze žultýho křemene, vybroušený. A opět je to vlastně na podobný vlastně principu na nějaký materiálu, který by tady trošku jinak než se tváří. To je objekt Stres, který vlastně se taky vztahuje k přírodě, protože v něm jsou obsaženy takzvané spící očka nebo sféroblasty. A vlastně i strom, nebo když je vystaven stresu, tak vlastně vyhazuje takovýhle bakule. No, to je můj ateliér, který jsem prodal jsem houbu, koupil jsem si za to ateliér a udělal jsem takovýhle systém zábradlík, vlastně organickou secesi. Pokaždý, když jsem tam šel, tak jsem přinesl jeden klacek a jsem tam remontoval, jo.
No a na tom, tam vlastně já maluju takovýhle obrazy, to byl cyklus rurální hlavy, který navazovali na Archimbolda, akorát, že se to týkalo takových jako rozpadajících se zahrádkářských osad a takových jako věcí, které už jako zanikají a s nich jsem vlastně se stalo takovýhle zátiž. Toto je další cyklus nálezy, pro mě hodně důležitý jako putování krajinou pro moji tvorbu a nacházení různých jako věcí, které mají nějakou osobní poetiku moji, kterou já se potom snažím vlastně teda přemístit jako do těch obrazů, takže to jsou vlastně, no, toto by mělo být teda otočení, nevím proč je to není takhle, ale to, co vlastně vztahuje k tomu dál, to je obraz Břiza od Výpadovky, která navazuje na Edvarda Munka a je to olej na březové kůře. Takový, který vlastně jsem stáhl. To jsou nějaká zkušební stěna doma, kde vlastně pracuju s těma věcma. Tím způsobem je třeba tady ten smajlík nalevo, tak to je třeba část chaty vyřezaná jako z takové rozpadající se chotařské oblasti. Je to olej na asbestu. A se vám to dával rovně teda, jo? Tak nevím, jestli to natočili. No? No, je to, jmenuje se to Víkend a je to vlastně o psychedelii 60. let, kdy auto jede na víkend a ten člověk tam bude potom dál pracovat. No. A tady tohle je objekt Nový věk, který vznikl asi před 14 dny na sochařském sympóziu. Je inspirován vlastně nějakou vizualitou zahrádkářů a taky Wolfgangem Matověrem, který sochařem a malířem zakladatelem Lipské školy. Děkuji.